Zdravím všechny rybáře a rybářky! V dnešním návodu si ukážeme, jak udělat super návazec, jednoduchý, na lov velkých kaprů. Na tento návazec jsem letos nachytal uh, hodně velkých ryb, byly to kapři v okolo 10 až 17 kg. Super návazec, účinný. Můžete si to pak, když tak, poupravit, jak budete chtít, ale základ vám ukážu budeme potřebovat háčky, za mě super háčky, nejlepší háčky, co můžete teďka koupit, jsou tyhle ty Gardner Continental Dark Muga, jsou to háčky, tyhle ty velikost, zatím mám tady šestku, jak vidíte, ale za mě nejlepší velikost 4, na velký kapry je velikost 4 úplně ideální, i když tyhle ty háčky jsou fakt jakoby super, hodně na řeku se používají, na řeku můžu doporučit tady tyhle háčky, protože se vám netupí o kameny, jo, protože mají takový speciální hrot tvrdý, který se netupí. Potom dál budeme používat obratlíky. Máme tady takovýhle ty obratlíky, normální klasická osmičková velikost obratlíku. Pak máme takovýhle bročky, olůvka, olověný bročky. Máme tady antitagle e, gumičky, ty budeme potřebovat potom na ten obratlík. A máme tady návasovou šňůru. Rozbalíme si tu návasovou šňůru. Vysypeme si nebo vyndáme si to z toho obalu. Tak. Odmotáme si Kousek té šňůry, jaký budeme potřebovat. Vidíte, že ta šňůra je opravdu pletená šňůra, normální. Jo, budeme třeba používat tak 30 cm nebo 20 cm, tu už si odmotáme, Teďko to tam nebude vidět v tom videu, ale odmatáte si přibližně 20 až 30 cm podle toho, jak budete chtít velký ten návazec. Když budete chytat třeba na řece, kde víte, že je to dno hodně bahnitý, tak je lepší použít trošičku delší návazec a kde víte, že třeba zase jsou jenom kameny nebo jako je to takový prostě kamenitý hodně dno, kde není hodně bahna, tak je lepší zase použít třeba trošku kratší návazec, tam se vám to nebude, že jo, bořit do bahna, takže nebo je až tak dlouhý ten návazec. Tak, další postup bude takový. Uděláme si, takhle máme prostě teda tu šňůru jako dlouhou, ustřihlou. Uděláme si takovou smyčku na konci, uděláme si normálně takhle tu smyčku. Prostě takhle můžete klidně i delší, ono se to dá potom jakoby zkrátit. Okolo té smyčky, takhle máme tu smyčku, takhle za, uh, zatočíme jedenkrát, jo, takhle zatočíme jedenkrát, a tenhle ten kousek vložíme do, tohoto do očka, vložíme ten, to druhý očko vložíme a utáhneme, jo. Tak teď si to můžete klidně jakoby, jak, jakou vzdálenost nebo jak, jak budete chtít chytat, jo. Můžete chytat na jeden bojlíz nebo na panáčka, jo, podle toho si vzdálenost prostě můžete sami udělat, jakou potřebujete vy. Já třeba chytám na jedno bojlíz většinou, takže Jo, takže si to uděláme jakoby takhle kratší. Jo, už máme takhle, jak vidíte, máme tam takovouhle tu smyčku, jo, a teďka budeme ještě dělat jednu. Znova zase obmotáme dokola, potom to vložíme zase zpátky dovnitř a zase utáhneme. Je to lepší třeba udělat třeba dvakrát, nebo já to dělám i třikrát, jo, protože kolikrát se vám může stát, že se to prostě uvolní. Takže lepší je tři takhle ty smyčky, rovnou tři si udělejte prostě. Jo, takhle si to utáhněte a máte tam prostě takhle potom uzlík a zde potom na tohle to budete dávat ten boilies. Tak, teď máme takhle tenhle, ten návazec připravený, jo, a pokračuje vám až sem. Ten si můžete teďka odložit a vezmete si ten háček. Jo, vezmete si takovýhle háček s očkem, jo. Nejde to dělat s háčkem, který mají lopatičku, prostě tohle to je návazec bez uzlový vázání takzvaně a je to s očkem háčky. Takže se vydáme jeden háček. Tak, vezmete si ten háček, vezmete si tu šňůru s tím očkem a takhle máte teda ten, to očko a na druhém konci máte tu šňůru. Tu prostrčíte, máte takhle ten háček a tu šňůru, Mně se to tady furt ostří špatně, já to dám na stranu, máte háček a, a máte tu šňůru. Takže tu šňůru vložíte zadem dopředu k tomu hrotu, vložíte tu šňůru, jo. Přitáhnete si to a takhle si to taháte, taháte, taháte Jo, až nakonec, vidíte, tady máme tu svoji smyčku připravenou na, tu, na ten bojlíz. Jo. A takhle si buď ještě můžete u toho háčku zdále nazvoli. Takhle bych řekl, že to je ideální. Jo, teď na zimu, třeba když byste ještě chtěli chytat v zimě, tak je to nejlepší, co, čím kratší, tím lepší. Tak teďka máme, takhle to tam máme vložený a začneme ho omotávat. Jo, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát. 6 sedmkrát, 7 devětkrát 8 9x klidně. Vznikne takováhle, takováhle, smyčka. Teďka zase znova. Tady si to přidržíme a zase zezadu dopředu si vložíme tenhle ten konec. Jo, vždycky je fakt jako hodně důležité to dělat ze zadu dopředu, protože to pak tý rybě drží v té tlamě a nestane se vám, že se vám z toho může vyháknout. Takže znova zase ze zadu dopředu vložíme do očka. A přitáhneme, držíme, a přitáhneme. A takhle máme už nachystaný návazec. Jo, s tím háčkem. Ten si zase teďka zase odložíte. Vezmete si, pest tady tu anti gumičku. Tak, tady si na konci třeba já to tak dělám, že si kousek odstřihnu, aby se mi to tam dobře dávalo. Kousíček si odstřihnu, z, udělá se mi tam taková tam dírka, jo, a já si s tou, dí, tou dírkou. Jo, máte tam dva konce, jeden širší, druhý je tenký, takže tím tenkým jo, si to vložím, ten návazec, nebo tu, tu šňůru do toho, do té gumičky a šoupuji až dopředu, až mi vyjede z druhé strany, takhle, pak ji vezmu, zašupnu si ji dolů, takhle si to můžu položit v klidu, jo, nic se mi nezamotá nikde, pak si vezmete osmičkový obratlík, jo, je to takovýhle obratlík, Jo, je to osmičková velikost, ideální, prostě univerzální, ideální velikost, prostě. Vezmete si tu svoji šňůru, vložíte ji do toho obratlíku takhle. Tak. Takhle si to, a takhle to máte, jo, takhle to máte vložení v tom obratlíku, tady máte trošku delší kus, tady máte ten zbytek toho návazce. Jo, a teď zase, začneme omotávat, jo, vokolo, tohohle návazce, okolo téhle šňůry začneme takhle omotávat, jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, šestkrát, sedmkrát, osmkrát, to stačí, jo. Tady potom se nám takhle, mě se teďka zrovna moc jako nepovedlo, ale tady nahoře se nám udělá takováhle smyčka. Já si to teďka takhle povytáhnu. Takhle smyčka se nám tam udělá, jo. A tou smyčkou zase prostrčíme ten zbylej konec, tý šňůry, Jo, tady si to trošku přidržíte, jo, a takhle pomalinku už taháte pouze jenom za tohle, dotáhnete, trošku to nazleníte, aby se vám ta šňůra jakoby nespálila a potom to pořádně ještě takhle jakoby dotáhnete. Potom vezmete ten, tu gumičku proti zamotání a jenom si ji takhle pošoupnete, zbytek tady tohohle toho můžete odstřihnout, když, tam má, když, vám zběre velký kus, můžete ostříhnout, když vám zběre menší kus, tak to tam vložíte do té gumečky, já to třeba dělám tak, že to normálně vložím do té gumečky a v pohodě, jo. Tak potom jenom takhle to zatáhnete, jo, já to dělám jenom takhle, někdo to dává i do půlky těla toho obratlíku, ale za mě je lepší, kdyby, když je to takhle, že se i trošku jakoby točí i ten spodek a že se točí i ten vršek, no. A to máme vlastně takhle celý hotový návazec na kapry, ještě teda důležitá věc za mě, takováhle prkotinka, ale udělá hodně moc. Uděláte si, vezmete si ten, to olůvko, takovýhle já používám trošičku větší olůvka, ale můžete dát i menší, ale já používám radši ty větší, protože když ten kapr to vlastně nasaje, jo, a jak to tam jako leží na tom dně, a když tam budete mít takovýhle tenhle ten, ten, ten moment, takhle si to tam dáte. A když tam budete mít takovýhle ten korálek, teď to tam leží na tom dně, a když to ryba to hne nasaje, tak si ji trošku přisekne už o tenhle ten korálek. Takže já používám jakoby takhle tyhle ty korálky, ty větší korálky trošičku. No a tohle to je vlastně celý hotový návazec. Takhle bych vám to ukázal, aby to bylo vidět. Celý hotový návazec na kapry. Takhle je celý hotový návazec na kapry ať si to každý potom už, jak se říká, doladí podle svýho, můžete tam dát i gumičky, ale tohle prostě je základní návazec, na který chytám pořád a funguje, je to funkční návazec, za mě super. Tak se mějte, dejte like na video, jestli se vám video líbilo a přeji Petru zdar a mějte se krásně.